Tak, tady náš drahoušek, Sidoušek, hold, dostal takovou pitomou manii a líže si zadní nožku. Teďka, jak to vypadá, tak je to i potřený černou mastí, takže to vypadá hůř, než to ve skutečnosti je. Ale už několik měsíců, ne-li skoro 2 roky, nedá pokoj. Jakmile to něčím zaléčíme, hned se do toho znova pustí a znova si to začne lízat. Takže bojujeme s tím už dlouho. A bojujeme s tím několika způsoby. Používáme tady hypermangan nebo manganistan draselný, který vytvoříme takovou tu fialovou vodu, kterou mu tu ránu potíráme a ona by měla vysoušet tu vlhkou tkáň a vlastně zabránit mokvání. Pak tady máme klasický nějaký gel na léčení ran, to je lidský lék. Máme tady roztok na ošetření ran, máme tady fáč, takže nejprve něčím zamažeme a potom v podstatě zavážeme. Tadyhle ten návlek neoprénovej dáváme ještě přesto zavázaný, zafačovaný. A protože nám neustále blbnul a strhával nám to z té nohy, tak už jsme nevěděli, jak dál, dokonce nám to jednou sežral. Naštěstí se podařilo, že to prošlo a přežil to bez úhony, tak tady ten látkový náhubek jsem takhle opatřil vepředu ještě takovým křížkem z popruhoviny, aby se k tomu nedostal. Přesto se k tomu jednou ještě dostal, ale už to nemohl samozřejmě sežrat, pouze to schrnul. Ještě ukážu poslední maskeru, teďka používáme. Tak a teďka jako poslední záležitost jsme začali používat tady ichtyolovou mast, která slouží také k takové regeneraci té tkáně a měla by odstranit případné plísně nebo něco, co by se mu do té rány mohlo dostat. Ale to všechno nebylo nic platný. Těch návleků jsme měli několik různě, dokonce jsem kraje toho fáče ještě zabalovával elektrikářskou izolačkou, aby to nemohl tu hranu chytit a nemohl to strhnout. No ale nakonec jsme museli přijít k veterináři a koupit tam límec na krk, který si teďka ukážeme, jak se vlastně sestavuje, jak vypadá, když se koupí a jak to vypadá, když se nasadí psovi na krk. Takže ten trichtýř je vlastně taková folie. Je to asi 30, to znamená zřejmě kolem krku. Řeknete si, na jakýho psa to chcete a podle toho dostanete velikost. Koupíte ho takhle jako placku. V podstatě se potom proplítá a sestavuje se buď na obojek, který se mu potom dá kolem krku, nebo mi bylo řečeno, že se to dá v podstatě nasadit i na fáč, který se dá kolem krku, ale protože obojků máme několik, tak zkusíme tenhle ten první princip, o kterým jsem mluvil. Takže tadyhle se podíváme na princip toho, jak se vlastně tady ten pásek dá přes ten obojek a potom se v podstatě provlíká tady těmi vyseknutými otvory v tom plastu a on má vlastně zpětné takové západky, čímž pádem vlastně, když to takhle prostrčíme a prostrčíme to potom tou druhou dírou nahoru, tak by nám tam měl zůstat, jako je to tady. Takhle tady zůstal zaseknutý v té dírce. Takže takhle vypadá Sidoušek, náš satelitní pejsek, který si sám vykoledoval tenhle ten průšvih. Ahoj, co to vysíláš? Kam vysíláš, chlape? Ty něco vysíláš. No jo. My jsme si nedali říct, takže to máme takhle, Sideček náš. Takže nechce, ale hold, už jsme jinou šanci neměli. Dokonce jednu dobu v létě se mu do toho dostala i nějaký hnis tam měl, hnisalo mu to, museli jsme to léčit i stříbrem, tím koloidním, aby se mu to z toho dostalo pryč. A teďka hold nemůže ani do boudy, kterou má takhle velkou, protože by se tam nevešel, tak bude muset spát v dílně naší a tam se museli vyndat i polštář. Ale už se nedá nic dělat, protože už je to veliký problém, si nevíš? Tak mějte se hezky a doufám, že nebudete muset nikdy něco podobného podstupovat s vaším miláčkem.